lidi, já vás vítám u našeho dalšího videa, či dalšího dílu ze hry Ice the Horror Game. Lidi, pokud jsi neviděl minulý díl, máš ho nahoře v kartě. Lidičky, v minulém díle jsme si ukázali čarodějnici pro kůná sídlo. Lidičky, pokud byste se nedivili, jak to bylo u té čarodějnice, já jsem na začátku řekl úplnou blbost, protože já jsem si to prostě musel takhle jako přednatočit. Blbě jsem si to přednatočil, tu školu jsem si přednatočil před tou, jak jsem dokončil tu čarodějnici. A lidi, my si v tomhle díle ukážeme koledu nebo nezvedu na velmi těžkou obtížnost. Bez sprintu a zkusíme bez oživení. Školu musíme dát s oživením. Tady budeme mít v dalším díle budeme mít školu a double treble, tu se taky budeme muset pokusit dokončit a tady tohle, to bude jenom pixel, já vím, ale taky a nekonečně moc ne a už se blížíme ke komunitě a nebo bychom je pak někdy mohli dát na velmi těžkou. Já myslím, že oni toho, málo lidí to dává na velmi těžkou obtížnost. Takže lidi, možná uděláme live stream, kde prostě uděláme taky nějaký challenge, prostě online, že to bude prostě kvůli tomu online, můžeme si tam dát lokaci a monstra. Jo, a on se nám tady ukáže kód a ten kód můžeme použít. No, ale lidi, zpátky ke hře. Dáme si koledu nebo nezvedu. Vy zatím nezapomeňte dát like, odběr se zvonečkem, přidejte super koment a my jdeme na to. Budeme tam mít nemocnici, dýni a krejzuj. Takže já na to kašu, jdu sem. Lektváři používat můžu, ale čili je to nějaký chvíl. Ajaj, počkej, oh no, my nevíme kombinaci. A je to v pytli. Můžeme získat neviditelnost. Krejzuj nemá žádný, jak to nazvat, super schopnosti. Prosím. Oh shit. Tak to bude extrémně těžký. Tady bývá nesmrtelnost. Zelená plus červená. No, já bych to teď nevyužil. Nebo jako využil, ale chápete. Teď je mi to úplně zbytečný. Jo, je na patř. Takže zanáčen. No. O, tam byl ten sáček. Takže lidi, tady tohle nesmíme kliknout na sprint. Tohle můžeme používat, ale v těch obyčejných nebo v těch komunitních challenge si dáme, že tohle nebudeme muset použít. Nevím, jestli tu dýni budu muset jako pronásledovat, ale budu se jí snažit pronásledovat co nejdýl. Asi.
No, ale já to budu tady muset obejít. Protože tady někdy taky bývá sáček, nebo candies, ale chápete. OK, takže zelená plus červená. A ten jí. To nevadí. Krejzuj. By to mělo být. Krejzuj nemá žádnou super schopnost. Je blízko. Je. Vracíme se zpátky. Já nevím, jestli nás může slyšet, nebo já nevím, jestli ona slyší. No i když možná jo, ale já nevím, jestli ona ví. No a vyřezaný oči, nebo já nevím. Ale já myslím, že ona vidí. Kam má to vysknout? Teď jsem to extrémně risknul. Tohle bych normálně, kdyby tady byl čář, neudělal. Já jsem omlouvám kouknu tu dýni, já jsem dip. Počkej, máme tu... OK, máme tu oba. OK, tak to nám extrémně vyhovuje, ale... OK. A teď nepoužít sprint, jo. 12 candies nám zbývá. Budeme mezi tím pronásledovat dýni. To je... Kamo, hej, musíš jít sem. Kamo, No tak prostě budeme pronásledovat dýni. Já myslím, že ona zašla dolů. To je hodně špatný. Buď máme hodně špatný run. No, budeme muset najít... No, já nemám zelené. Ou! To je hodně v pytli. Oči používat můžou. Ty kokos. Musím koulít, ne, je to pěkně. Musím koulít. Kamu. Já to nechci riskovat. Tady se můžeme schovat. To je, myslím, že... What the f? 8 sáčků. No tak je to vpět. Tak to bylo extrémně v pytli. OK lidi, jsem tady zpátky. Kde je? Je nahoře. Jdi dolů. Kokos. Netěším se na double star, že byl ve škole. Jak se zastavilo? OK.
Oh yeah. Oh yes. Tam tady nic není. Tady nic není. No jako je, ale... Ještě jeden. Ještě jeden. Yes. Yes! Lidi, to možná dáme. To možná dáme. No i když nevím. To je nás 18. Jo, to dáme. To ještě dáme. Ve stylu 120? Hustý. OK. OK, lidičky, takže tohle by bylo všechno od dnešního dílu ze hry Ice the Horror Game. A lidi, v dalším díle se ukážeme něco těžšího. Bude to double trap ve škole. A tam se asi určitě dáme oživení. Bude to možná lehčí než s Good Boyem, ale jako je to ve škole, tam taky můžou lítnout. A plnu Charlie mu, jak neutečem, protože oni nás uvidí a zalezou za náma. Good Boy nás vycítí, ok. Takže lidičky, takže fakt pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like. Odběr se zvonečkem, přidejte super komentář a my se uvidíme příště. Takže čau.